Tak nám povězte, co je nového teda. Veřma na městě. Blíží se nám pouť. Já nic nedělám. Tapila do toho, jak nám tam jede, vole. Ty vole, co se nože? Jo. Ještě jednou. Města Heřmanův městec. Na podzimních slavnostech jsme si vítali úplně nejmenší občánky. The Beatles Revival, nebo naplnili na... Jako každý rok je na... Můžete navštívit nově zrekonstruovanou... Od 1. října můžete... Zrekonstruovanou. To bude špatný. Od 1. října můžete navštívit nově zrekonstruovanou... Od 1. října můžete navštívit nově zrekonstruovanou saunu, a to tady ve sportovní hale. Pojďte nám projít, já to prostě... Doslova otřesný, jo. Mám jít za tebou? Ne, stůj tam. Doprdele, já tak rád hodím. Jedu. 15. Heřmano městecké zprávy z podzimního zámeckého amfiteátru končí a jako tradičně promiň, se loučím... Promiň, ještě jednou. A jak ještě budeš dlouho mluvit? Co všechno řekne? Končí a jako tradičně uzavírám hned dvěma pozvánkami. Dvěma. Kapela Veřejný Big Beat. Mstila u té příležitosti. Kapela Veřejný Big Beat. Úplně nové, pokřtila. 18% baterky, tak dělej. To bylo ucením. Dnešní díl speciálních vánočních zpráv. Začínáme otázkou a ukázkou, jak dopadnete, když parkujete jako ten? Já bych to takhle natočil, řekni to ještě jednou. Já to nebyla formulace, ještě jednou to řekni. Promiňte. Jazzový muzikant, skladatel a... Super, to by mě bavilo. Pojď, co se zlobíš. Co? Zejména v poslední době... Zejména. Takhle to uděláme. OK. Slyšíš? Takže můžu mluvit? Jo? Nevypadám jako kot? To se mi líbí, že takhle, co říkám, ty to slyšíš a tam tebe rouška. Dobrý. Pěveckého sboru Vlastislav. Ten se konal v Sokolovnu v neděli v Sokolovnu. Dobrý den. Vyšla jste z toho moc hezky, vidíte? Že jo? Dobrý den, dnes je středa 20. prosince a tady jsou další v ten... A tady jsou další, tentokrát vánoční městecké zprávy. Ty vypadáš jak Mareš. Právě jsem se vrátil. Jsme moc rádi, že se díváte.